začíná sezóna podzimních trailových crossových závodů a na těch já nesmím chybět, to je tradice. Čau, tady je pondělí, novej den, jdeme na to. Dneska je recovery den, protože to hrozně potřebuji, jsem úplně rozsekaný z toho včerejšího běhu a hlavně toho pádu. Ale ráno to vypadalo víc beznadějnějc, teď si myslím, že to rozběhám. Čau, tady je úterý, novej den, jdeme na to. Rovnou si jdu zaběhat jenom easera na odstartování týdne, ale pro mě to bude bolest, protože teď mě bolí celé tělo. A je nádherně, trošku zima, že se oblíknu kolicha. A jdu na to. Let's go. A mám to 10 km klasických. Měl bych začít trošku vymýšlet teda si víc, ale to jsem rád, že jsem rád. Noha trošku bolí pořád po pádu, ale je to běhatelný. Cítím se trošku nachlazený, ale je to běhatelný. Půjdu domů, zkusím trošku poeditovat nějaký video. Protože už to bude 2 roky, co jsem začal vlogovat. To je neuvěřitelné. To by si zasloužil samostatný video. Ha. Tak jo, já budu ležet, jíst, odpočívat, užívat se včera. Zatím čau. Po včerejším klidným běhu si dnes dám zase klidný běh. Jdu běžet s bootcampem, ale oni mají nějaký cvičení, takže jenom dovedu asi za 20 minut na předem určený místo. Tam si zacvičej s Hankou, ale já poběžím pryč a doběhnu si pár kilometrů sám. Jsem trošku nakřápnutý, takže není důvod to hrotit. Ale jako nejsem tak nakřápnutý, že bych nemohl běžet prostě. Cítím se slabě jenom. Ale to celý život. A mám to. 7,5 km, pochačka. Krásný ty ráno, fakt. Víš, je hezky. Víš, je hnusně, tak to tak slavný není. Jdu do práce. Civaro, tak jdu běžet. Ale vůbec se mi nechtělo, už jsem to chtěl zapísknout. Tenhle týden to bude bez rychlosti, jenom kilometry. Ty to rozsvítí úplně měsíc, to je neuvěřitelný. Schutí do toho, půl je hotovo. Civaro, no, hrůza. Let's go. A je to 11,5 km, no. První půlku jsem běžel 5.30, druhou 5.00 a dlouho se mi nestalo, abych musel tlačit časy 5.00 a jakože fakt běžet. Možná něco leze, ale člověk nenadělá nic, tak zkusím se trošku vyležet, dát si nějaký čaj paralelně a trochu se skopem, teď mě čekají dvě těžký dny v práci, kdy tam budu od rána do večera. Takže teď na 2 dny určitě doběháno. To je život. Jedu z práce do království v Letňanech. Otevíráme Winter Wonderland, takže natočíme zase nějaký rozhovory. A bude to slušná divočina. Snad to přežijeme, budu tam až do noci. Dobrou noc. Bohužel to není konec. Dneska druhý kolo, tentokrát v Bratislavě. Původně jsem měl myšlenky, že bych šel ještě teď běžet, ale nakonec jsem se na to vyprt. Byl by to nerozum. Celý den budem zase na nohou, tak je lepší nepokoušet ty svoje energie, protože pořád cítím, že nejsem úplně 100% zdravý. Jedem! Závodní divočina se nezastavuje. Jedu s tátou na Malou Kunratickou, to je úplně prťavej závod oproti Velký Kunratický, ale běží se to taky v Kunratickém lese, jiný okruh, 3000 metrů, takže kraťonký, ale je to nahoru dolů. A myslím si, že bych mohl dneska vyhrát, protože tady nikdo nebude. A to je skvělý. Tak uvidíme. A užijem si to s tátou. To je ta největší zábava. Čau, tady Emil. Sobota, novej den. Jdeme na to. Pojď tak, Inku, pojď, super, super, pojď krásně. For your love I will go far. I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you. Our love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo. Oh, I go solo, I'm making my way, oh, I'm making my way.
třetí v patách, přidej. Přidej, nekecej. Pěkně jdeš, dobře si ho dostal. Nebloši, přidej. Hezky. Tak to jsem připál. Prostě jsem to zkusil. A nevyšlo to, no, tohle závodění je úplně jiný. Člověk se dostane do vysokých tepů za vteřinu a pak už to bude jenom boj o přežití. Přesně takhle jsem to běžel i loni, tak jsem se nepoučil. Dobrá zkušenost a celkově asi třetí nebo čtvrtý. Ale zábava jsem pravdu. Ty vole, budu ležet. Moje ego včera trochu utrpělo na tý malý kunratický, ale co se dá dělat, občas to člověk potřebuje, že jo? Tak jak to nejlíp spravit? Jdu to vyběhat. Delším během přes 20 kiláků a to je dobrý trest. Běžím to v botech Salomon Aeroglide 2, změřej mi to hodinky Corospace 3, mám jenom šortky, mojeru a přesto tričko. Snad mi nebude zima, musím běžet rychle. Jdu na to. Solo, oh, I go solo, I make my way, oh, I make my way. 22 km, ale bylo to opravdu za trest. Má se to nedoběh, strašně bolí noha. A posledních asi 6 km bylo opravdu z toho vůle. Nevím, co to je, protože už asi od toho tréninku před měsícem, měsícem a půl, možná ještě díl, když jsem běžel 20x400, tak mě právě v rychlejších bězích začalo bolet takhle ze strany a kyčel na levý noze. A od té doby to prostě se vrací a zase přichází. A teď to teda přišlo velmi rychle a nevhod. Tak snad to nějak rozejbám, musím se asi protáhnout. No, kdo by to čekal? Já jsem rád, že jsem to dobojoval, snad to nebylo poslední bojování. Jdu domů na chvilku odpočinout, protáhnout a budu doufat v lepší zítřky. Zatím čau. Přitom ten můj objev není takovej, no. Jenom to je nějaký zranění, který prostě se nevyřešilo. Jako většina běžeckých zranění. Tak musím asi se trošku na to víc podívat. A ne jenom dělat jako, že to není. Ale já to srovnám, namažu. A bude to dobrý. To byl zase týden. Dobrou noc.